Dobrý den, vítejte na Mobilmanii, vítejte u dalšího týdne mobilně. Je sice teprve začátek června, ale nám do natáčení týdne mobilně začaly skákat dovolené. S Honzou jsme se prostě vůbec nepotkali tentokrát, ale máme pro vás předtočený jeden klip, takže Honzu přece jenom uvidíte. No a já jsem šmátral po redakci a vymýšlel jsem, co bych vám ukázal zajímavého a našel jsem tolik krabiček příslušenství, které tady máme. A dneska vám ho všechno ukážu. Uvidíte pouzdra pro český trh nové značky Tech21. Uvidíte powerbanku, která není výjimečná svou kapacitou, ale rychlostí, kterou nabíjí. A pak uvidíte ještě dvě powerbanky od značky Leitz, ale hlavně se zastavíme u multifunkčního pera, které se jmenuje Leitz Complete Pro Presenter Stylus Pen. Dlouhé jméno, ale uvidíte, že má hodně funkcí. Jdeme na to. Hned na úvod si pojďme představit tuhle unikátní powerbanku. Já vám přečtu celé jméno a vězte, že je to zásadní informace. Jmenuje se GP Portable Powerbank FP10MB a právě to Bčko na konci je velmi důležité. Protože na českém trhu můžete koupit powerbanku stejného označení, akorát bez toho Bčka na konci. A to je prostě obyčejná powerbanka. Jenže když máte to Bčko na konci, tak tady v rohu na té powerbance máte zásadní logo, ve kterém se píše Qualcomm Quick Charge 2.0 a znamená to přesně to, co si myslíte. Ano, touhle powerbankou se dají rychle nabíjet kompatibilní telefony, tedy ty, které mají novější chipsety od Qualcommu. Výrobce dokonce tvrdí, že touhle powerbankou nabijete telefon stejně rychle jako Quick Chargeovou nabíječkou, kterou připojíte normálně do elektriky do zdi. Když se podíváme na ten panílek ovládací, tak kromě toho, že je tady tlačítko a čtveřice LED diodek, která indikuje stav nabití té powerbanky, tak tady vidíte také dvě výstupní USBčka, to jedno, to je klasika 1 ampér, pomalé nabíjení, ale tady to zeleně označené, to je právě ten rychlý port, rychlé nabíjení Quick Charge od Qualcommu. A zeleně označené i micro USBčko, které je na vstupu. Právě tím se nabíjí ta powerbanka a právě ta zelená barvička znamená to, že Quick Charge je i na vstupu. Takže zatímco tu základní powerbanku bez toho Bčka v označení na konci dobíjíte nějakých 8 hodin, což je pro takhle velkou powerbanku docela standard, tak tady tu nabijete za nějakých 3,5 hodiny, což si myslím, že je docela super hodnota. Takže pokud chcete rychle nabíjet i za pochodu, pokud vám na tom záleží, pokud jste se s takovou situací setkali, tak na českém trhu máte zatím jedinou možnost a to je powerbanka GP Portable Powerbank FP10MB, která má kapacitu 10 000 mAh a tady to zelené logo v rohu. Teď tady mám sérii příslušenství od e-shopu xiaomimobile.cz a pojďme to vzít od toho nejméně praktického. Toto je maskot Xiaomi, jmenuje se Mi 2, je plastový, z tvrdého plastu, má otáčecí klíčko a můžete si ho někam pověsit. Takže ideální záležitost pro fanoušky a tenhle plastový Mi 2 stojí 150 korun. Další Mi 2, ale tentokrát už je trošku praktičtější, protože když máte telefon, a nemusí to být úplně Xiaomi, tak tady to jeho bříško měkké poslouží jako čistítko upatlaného displeje. A opět, buď může viset třeba na klíčích, nebo, je tady druhá možnost, je tady takovýhle špuntík, kterým zavěsíte do sluchátkového konektoru. Tak, když už jsme u těch věcí do sluchátkového konektoru, tak tady mám za 50 korun takovouhle prachovou ucpávku. To je prostě, když nepoužíváte sluchátkový konektor, tak ho můžete takhle zacpat. Opět je tam logo značky, snad to aspoň trošku zvládne zaostřit ta kamera. A pak je tady jiná ucpávka, ta je méně praktická, ale o to vtipnější. Prostě si takhle do telefonu zasadíte gumový signál, ukazatel Wi-Fi. Vtipné,
ucpe to konektor a nebude se vám tam prášit. No a poslední věcička, tu považuji za nejpraktičtější a možná si vzpomenete na nanopodložky. To jsou takové ty ze surové gumy, lepí to, plácnete to v autě na palubní desku a na to plácnete telefon. Tady to máme trošku upgradeované, protože tahle podložka je poněkud vyvýšená a má tam zářez na telefon. Takže ten telefon mám takhle v autě bude držet. Není to úplně domyšlené, když budete akcelerovat, brzdit, ten telefon se může trošičku giglat, ale řekl bych, že jednodušší upínání telefonu v autě nenajdete. Tenhle držák od xiaomimobile.cz stojí 489 korun. Teď už ve studiu vítám Honzu. Ahoj, ahoj Honzo. My se s Honzou tento týden lehce míjíme, ale nad těmito hodinkami jsme se sešli. Honzo, co ano. To je? Jsou to dvoje nové hodinky, v tomto případě od Garminu. Jak mimochodem, Garmin je jednou z firem, která v minulosti proslula hlavně navigacemi. Ale dneska už se soustředuje na mnohem, řekněme, širší okruh zařízení, protože ony ty jednoučilové navigace přeci jenom zůstávají v těch terácích, v těch autobusech a tak. Ale pro běžného koncového zákazníka už většinou jsou součástí mobilu. No a co je takovým pěkným dědictvím, takže vlastně GPS, ta jádrová součástka vlastně záležitosti od Garminu, tak se dostává i do chytrého nositelného příslušenství a to je docela důležité, protože spousta hodinek, které GPS v sobě nemá, tak jejich funkce jsou velmi omezené a nemůžeš s nimi vyběhnout třeba na běh, aby si zatrekoval trasu bez smartfonu, musíš ho vždycky tahat sebou, což tady u těchto jedněch, který mají taky GPS, tak není potřeba, protože to udělá vlastně za ty hodinky. Ty druhé jsou takové jednoduché. Jenom bych ještě uvedl, že Garmin patří k jednomu z největších producentů nositelného příslušenství, ne přímo chytrých hodinek, ale celkově, když do toho počítáš i ty náramky a trackovací věci, takže určitě ho najdeme v první pětce. Ale tady dva nové zástupce, a ne smartfony, ale chytré hodinky, které koupíte i na českém trhu. Tady vpravo v černé krabičce jsou to Garminy Vivo Active HR a vlevo ty jsou takové, řekněme, hloupější, ale zase trošku klasičtěji vypadají. To jsou Garminy Vivo Move a vidíte, že tam není napsáno ani smartwatch, ale jenom Activity Tracker. Takže prozkoumáme nejdřív hlavně ty Garminy HR-kové Vivo Activy, které já už mám teď na ruce. Myslím si, že nevypadají ani tak úplně špatně na to, jak mě většina tady těch sportovních náramků přijde úplně děsivá, tak to bych se snad ani úplně tak nestyděl nosit. Líbí se mi na tom hlavně tento reflexní displej, který vlastně, když vezmete na sluníčko, tak opravdu ty barvy krásně odráží. Tady na tu kameru to možná není. Já zkusím takhle uhly. Tady to nevypadá úplně nějak slavně, ale opravdu čím víc světla na ty hodinky svítí, tím víc vidíte. Takže opravdu na sluníčku se nemusíte bát, že byste nic nepřečetli. Já tam mám teď nastavený maximální jas. Tady už vidíte to základní prostředí těch hodinek. V podstatě jednoduchým swipováním na tom dotykovém displeji tak přepínáte karty. Ty hodinky, musím říct, že jsou vyloženě zaměřené na sport, protože obsahují spoustu možností, jak s nimi měřit nejrůznější sportovní aktivity. Ovládání probíhá pomocí tady těchto dvou tlačítek, jinak musím říct, že uvnitř je tedy proprietární prostředí, není to žádný Android Wear nebo tak něco, co by bylo to ovládání zcela jasné všem, kteří měli třeba už jiné zařízení, takže se s tím budete muset prostě zžít. Co jsem si tak vypozoroval, tak tohle je vstup do nabídky, pravé tlačítko. Každé to tlačítko má tedy dvě funkce, jedno je běžné zmačknutí, jedno je podržení. Teď si nejsem jisté úplně jistý, co tím podržením, kterým to vypnu, takže radši držet nebudu, ale tady vidíte, že tím jednoduchým zmačknutím pravýho tlačítka jsme se dostali do hlavní nabídky. Doufám, že jsou tam vidět všechny ty sporty, které s tím vidět, můžeš. Běh, kolo, plavání, bazénu, golf, chůze, veslování. Důležité na tom je to, že ty hodinky jsou údajně natolik chytré, že rozpoznají, co právě děláte. Třeba rozpoznají běžkování od běhání, což si myslím, že je fajn. Běhání uvnitř, běhání venku. Prostě je to velmi, velmi podrobné. Ne, můžeme zkusit třeba, jestli mi změřil aspoň běhání dneska, nezměřil, takže tady, když aktivujete potom start, tak vlastně začínáte tu sportovní aktivitu, teď vám začala běžet šipka play a hodinky vám v tomto případě
měří čas a takhle to zase zastavíte. Důležité samozřejmě na tom je to, že to všechno máte spojeno s aplikací. Já tu aplikaci mám ve svém smartphonu pochopitelně, je to Garmin Connect Mobile, to je aplikace, kterou můžete zdarma stáhnout z marketu, ať už je to tedy Google Play, anebo ať je to iOS. A tady vidíte, že máme vlastně tu moji aktivitu, potom bychom ji tady měli mít někde trénincích, co jsem absolvoval, tak to nebyl přímo úplně trénink, tak aktivity tady to bude. Takže tady vidíte moji dnešní aktivitu, no nebylo to bůh ví co, ale každopádně... To bylo to, co jsi tady předvedl teďka před kamerou? Ne, to jsem... To tam ještě není? To tam asi ještě úplně není, protože jsem to tady ještě nepotvrdil, ale jinak se to samozřejmě synchronizuje přes Bluetooth. Teď se to ukládá, teď by tam ta aktivita měla přibýt. Dokonce mi to dává rovnou zobrazit aktivitu, tak uvidíme, jak to takhle se to zobrazí a v aplikaci... synchronizace z VivoActive, takže vidíte, že už se to rovnou synchronizuje, ale trvá to teda docela dlouho, ta lišta nám tam... Na to, že z toho moc nenaběhalo. To je pravda. Každopádně tohle se tam prostě uloží, budou tam prostě jiná data, není to zase až tak úplně zajímavé, důležité je to, že ta aplikace je opravdu velmi bohatá, můžete si tam všechny své tréninky pěkně takhle schraňovat ve statistikách, ale můžete se zaplňovat i do skupin výsledkových listin, můžete se porovnávat v žebříčích s ostatními uživateli. Já si myslím, že to ani není tak úplně otázkou těchto hodinek jako celé té platformy, kterou má Garmin připravenou pro sportovce. Takže to je jedna z těch zajímavých věcí, to znamená samozřejmě trackování sportovních aktivit. Tou druhou je měřič srdečního tepu, který se skrývá tady na spodní straně směrem k zápěstí. No, vidíte, že tady je trošku vedro. Tady tohleto jsou potom piny na připojení kolébky k nabíjení, do toho se ty hodinky běžně prostě zaklapnou, dá se to do nabíječky. Takže takhle z té spodní hrany to vypadá. Jinak tohle je ta sportovní varianta hodinek se silikonovým řemínkem. V hodinkách jsou vlastně všechny možné senzory, které si umíte představit, proto jsou i docela tlusté, když se podíváte takhle z boku, nechybí tam pochopitelně akcelerometr, proximity senzor, krokoměr, GPSka a to všechno je tedy smrštěno do tohoto těla. Baterii přímo kapacitu číselnou neznám, ale Garmin uvádí, že 8 dní to vydrží v tom běžném, řekněme, notifikačním módu. A když tak tady můžeš potom ukázat i jak mohou vypadat jednotlivé widgety, protože to než bychom tam všechno ponastavovali v těch hodinkách, tak by to možná trvalo, takhle to může všechno vypadat, ta vaše nabídka, to prostředí, tak vydrží 8 dní, pokud je budeš používat normálně, to znamená řekněme jako spíše notifikační zařízení, případně jenom nějaký krokoměr, ale pokud zapneš GPSku, tak ta výdrž se rapidně snižuje, já to na 13 hodin použití, takže doporučuju tu GPSku vypínat. Jinak samozřejmě můžeš si nastavit ciferník, jaký chceš, můžeš si tam udělat nějaké změny v nastavení. Já jsem možná ještě úplně nedořekl, že to levé tlačítko, pokud to stisknete, tak slouží jako šipka zpět, takže je to podobné, jako byste to měli, dá se říct, v Androidu. A podržením už bych to vypl, takže to nechci. A uzamknout zařízení, teď ho můžu zase odemknout, stisknout i volnou klávesu. Ty jsi mi zatím připravil, ano. Mám natáč? Ukážeš něco zajímavé? Tady ne, já už si s tím jenom tak hraju a v podstatě říkám, je to uzavřené prostředí, na které si každý uživatel musí zvyknout, ale co rozhodně chválí na těchto hodinkách, tak je ten povedený transreflexní displej, který teda je vidět úplně krásně tím, že je transreflexní, tak má i sníženou spotřebu a nejvíc tam potom opravdu žere ta GPSka. To je další pozitivní bod, protože ne v každých chytrých hodinkách GPSka je. Další možnosti jsou spojené právě se všemi těmi trackovacími aktivitami a s aplikací Garmin Connect. No a kdybych měl tedy vypíchnout nějaké třeba zápory, tak hodinky jsou docela tlusté, vystupují hodně nad zápěstí a možná by se mi líbilo víc i kovových materiálů než těch plastů. No a pokud jste trošku nadšenci do designu a stylu a trošku máte radši elegantnější hodinky, tak můžete zvolit tyhle ty Garmin Vivo Move, což jsou řekněme částečně chytré hodinky. Vidíte, že se jedná o běžné analogové kvarci, to je ten hlavní zobrazovač času. Dává se tam knoflíková baterka, myslím si, že CR2025, ta by měla vydržet zhruba rok.
No a co mají ty hodinky vlastně chytrého proti těm běžným ručičkovým hodinkám, tak to se skrývá tady v těch dvou půlměsíčcích po bocích toho ciferníku. Ten jeden by měl být asi prázdný, protože ten zobrazuje kroky. Ten vlevo, ano, tam bude podobná rafička nebo takový ukazatel, jako vidíte vpravo. Ale Honza nemá nakrokováno. Nemám ještě úplně nakrokováno, ale ten druhý už jakoby do půlky zhruba červený, což znamená, že jsem měl pohybovou aktivitu. Ty vlastně ty hodinky tě jakoby motivují k tomu, aby se hýbal v nějakých pravidelných intervalech. Aby dlouho neseděl. Aby dlouho neseděl, takže pokud tam je nějaká osa červená, tak to znamená, že jsem se hýbal. No a prostřednictvím Bluetooth opět dají ty hodinky spojit se smartphonem, mohou sloužit jako krokoměr, ale už nemají GPSku, takže už vám tu trasu přesně úplně nezměří, je k tomu potřeba ten smartphone a mohou tedy měřit ještě spánkovou aktivitu, takže je to opravdu, řekněme, chytrý náramek zabalený do těla kvarcových hodinek. Ano, cenovky, Honzo, říkal jsi tady u toho? Neříkal, Garmin, je pravda, že má ty ceny docela vyšší v porovnání třeba s některými jinými značkami. Takže za tyhle ty chytré hodinky Vivo Active HR s transreflexním displejem zaplatíte nějakých 6800 korun, ale může to být i mnohem víc. Tam se ty ceny v těch shopech docela liší. A hlavně zajímavé je, že tyhle ty hodinky neprodává ani tolik obchodů s elektronikou, jako spíš nějakých cykloobchodů a sportovních obchodů. Takže to hledejte spíš tam. No a tady ty jednodušší hodinky, které se jmenují, že jsem se to zapomněl, VivoMove, tak ty jsou levnější, protože my je tady máme v téhleté, řekněme, jednodušší verzi opět se silikonovým náramkem a s tělem, které je částečně z plastu, takže ty stojí 4800, ale potom existují v prémiové variantě s koženým řemínkem. Já to upřesním, tohle je varianta sport, to je ta nejnižší, nejlevnější, design vypadá tak, jak jste viděli, tohle jsou sporty, ty stojí 4490. Pak mají klasik, které mají s černým rámečkem nebo bílé se zlatým rámečkem, takže ten design by měl být takový více kovový, více reprezentativní. Ty stojí bez 10 koruny 6 tisíc. Pak mají VivoMove Premium. Po technické stránce je to znovu to samé. Liší se to opravdu jenom tím designem, provedením, materiály. Mají k tomu kožený náramek a ten už stojí 8490. A mají variantu stříbrnou a zlatou toho těla. Já bych možná doplnil, že oboje tady tyhle ty hodinky nebo náramek a hodinky jsou vhodné i do vody, dokonce 5 atmosfér se tam uvádí, ale tak počít je taková ta běžná možnost se s nimi třeba zaplavat, protože samozřejmě s těmito hodinkami můžete i plaveckou aktivitu měřit a dokonce ani těmto hodinkám nevadí, pokud je namočíte. Takže asi tady na tomto místě se rozhodnout, buď to podle designu, anebo pro to, jaké máte využití, jestli opravdu hodně sportujete, tak doporučuji spíš tyhlety, ale Garmin má samozřejmě, to se klidně můžete podívat na jeho stránky, mnohem víc těch náramků, některé mají jenom monochromatický displej, takže zase trošku ušetří baterie, tím pádem jsou levnější a tak dále. Ta nabídka je opravdu široká, řekl bych, že z těch amerických firm Garmin a Fitbit se tak v poslední době přetahují o prvenství na trhu těchto nositelných záležitostí. Pojďme si teď představit novou značku příslušenství, která vtrhla na český trh. Jmenuje se Tech21, píšou to dohromady a dělají převážně ochranná pouzdra na chytré mobilní telefony. My tady máme 4 ukázky pro iPhone 6, respektive 6S. A začneme od té základní ochrany. Model, který se jmenuje Impact Clear, vypadá jako základní bumper, ale hned, když ten kryt vezmete do ruky, tak zjistíte, že to určitě není to, co byste čekali, takový ten měkoučký gelový obal. Tohle je opravdu pevný kus pouzdra, do kterého není úplně jednoduché ten telefon nacpat, ale když už ho tam máte, tak ten telefon ochrání. A důležité je, že ten kryt jde až přes vlastně tu displejovou část telefonu. Takže i když padne displejem dolů na tvrdou plochu, tak je ten telefon alespoň nějak chráněný. Co se mi na té konstrukci líbí, tak je kombinace vlastně velmi tvrdých plastů tam, kde je to potřeba, na bocích a hlavně v rozích. A naopak tady u tlačítek je to docela měkoučké, právě tam, kde potřebujete ten kryt promáčknout, abyste se dostali k ovládacím prvkům. Takže tolik základní model Impact Clear, který stojí tisícovku.
Tech 21 Evo Elite na první pohled se liší možná jenom barvou, ale klíčový rozdíl je tady v tom plastovém rámu, který obíhá vlastně celý ten kryt, a ten je vyrobený z materiálu FlexShock, což je materiál, který při relativně malé tloušťce, opravdu tomu telefon to nepřidá mnoho na rozměrech, tak by měl velmi účinně ochránit ten telefon, a jeho hlavním účelem toho rámu je to, že rozloží ten pád do větší plochy a zase ty materiály pod ním, to sklo, které chrání displej iPhoneu, tak by měl vydržet mnohem více. Tenhle model Evo Elite s tím ochranným rámem FlexShock stojí 1500 korun. Není to málo, ale tyhle pouzdra jsou testovaná. Když půjdete na jejich produktové weby, tak to tam všechno uvidíte. Opravdu se s těmi pouzdry nemazlí. Pojďme dále. Máme tady model Patriot a jestliže chcete ultimativní ochranu, tak tohle bude model pro vás. Má dokonce hned tři části. Do té první displejové se vloží telefon, pak celý ten vzniknuší kompakt se nacpe do opravdu masivní zadní části, která je z takové ohybné pryže. Jsou tady i záslepky na konektory, ale máme tady díru na fotoaparát, která je nechráněná. Takže tenhle kryt má certifikaci, má ochránit pouze proti stříkající vodě, opravdu jenom základní ochrana proti prachu a hlavně je tam ochrana proti pádu. No a ještě jsem sliboval třetí díl, takže to je tenhle a to už je opravdu jenom takový spíše držák, ve kterém celý ten slepenec iPhoneu přední části a zadní části drží a vzadu je klip, který můžete přicvaknout třeba na opasek. No a vždycky říkám cenu, takže 1600 korun. A jdeme na model Evo Explorer, který jsem si nechal nakonec. Není ještě masivnější, naopak je subtilnější než ten Patriot, ale jeho výhodou je to, že je vodotěsný. Jím ochráněný iPhone opravdu vydrží, oni tam uvádí něco jako 2 metry pod hladinou a hodina v kuse, nicméně praxe je taková, že jakmile ten telefon už je pod vodou a je dobře ochráněný, tak prostě vydrží prakticky věčnost. Hlavní vtip je v tom, že celou tu displejovou část obíhá takováhle měkoučká gumička, takže při vkládání telefonu je potřeba dát pozor právě na tu gumičku, aby nebyla schrnutá k jedné straně, aby se s ní nedělo nic nekalého. A vzhledem k tomu, že ta zádová část je průhledná a na tu gumičku je perfektně vidět, tak potom, co tam napasujete tu zadní část, tak si můžete pěkně zkontrolovat, jestli je všechno v pořádku, a teprve se můžete pustit do zátěžového testu, který výrobce doporučuje, abyste udělali předtím, než iPhone vystavíte opravdovému nebezpečí. Co mně přijde zajímavé, tak je řešení tady té zadní části, kde je průhled pro fotoaparát, je tam průhled pro blesk a ještě třetí okýnko pro senzory, pro mikrofon. Zajímavé je, že tohle pouzdro lze používat, já to zkusím takhle ukázat, lze používat i s modelem 6S a jeho dotykovým senzorem, a to díky tomu, že v tomhle místě je zeslabené okénko, opravdu je tam taková slaboučká folie, no membrána, přes kterou by se měly přenést i otisky prstů, respektive jejich obraz pro ten senzor, který je ukrytý v home buttonu. Takže i když máte telefon chráněný proti pádu a proti vodě, tak nemusíte přijít o technické vymoženosti a zabezpečení senzorem otisku prstů. U tohoto pouzdra je také zajímavé, že dostanete ještě nějaké to příslušenství. Všimli jste si určitě, že ta průhledová strana krytu je chráněna foliemi jak zvenku, tak zevnitř, protože opravdu dbají na to, aby tam nebyl žádný prach mezi sklem a tím krytem, aby ten výsledek byl dokonalý nejen z estetické stránky, ale právě i pro dotýkání se toho displeje, aby všechno fungovalo perfektně. Takže dostanete i hadřík na čištění, dostanete poutko na ruku, protože to pouzdro má poutko právě na uchycení, a dostanete také proti vodě utěsněnou prodlužku sluchátkového kabelu jack, který se nacpe do telefonu
a pak už tady do té koncovky si můžete dát běžně sluchátka a poslouchat. No a dlužím vám ještě cenu, je to stejný 1600 korun jako u toho modelu předchozího a to je pro dnešek vše k značce Tech21. No a před koncem tohoto týdne mobilně si pojďme dát značku Lights. To je značka, která přichází z kancelářského prostředí. Oni opravdu dělali všechno možné, takovou klasiku do kanceláří, ale protože my dneska žijeme v době mobilní, tak se vrhli i na mobilní příslušenství. Prvních pár kousků jsme tady měli od nich už před nějakými 2 lety a od té doby začali posilovat a začali se pouštět i do takové té lehké elektroniky. Takže dneska tady máme třeba 2 powerbanky. Těsně před natáčením mi přišla tisková zpráva o tom, že mají lampu s USB konektorem. USB konektoru pochopitelně nikdy není dost. Tahle lampa jmenuje se Light Style. Kromě toho, že vypadá docela dobře a svítíte si LED diodami, tak si zkrátka tam můžete hodit kabílek a dobíjet si tam mobilní telefon. Powerbanky, tahle je docela konvenční, řekl bych až nezajímavá, snad jenom tím, že má docela příjemné rozměry na tu kapacitu 6000 mAh, stojí 1159 korun. Trošku zajímavější už mi přijde tahle, která se jmenuje Powerbank with Lightning Cable, což říká už to, že má v sobě integrovaný Lightning Cable na dobíjení iPhoneů. Má kapacitu pouze 1350 mAh, ale vtip je v tom, že nechci vám tvrdit, že má rozměry kreditní karty, protože přece jenom je to o něco tlustší, o něco silnější, ale stále to má ty rozměry, že tu powerbanku můžete vzít a hodit ji do kapsy u košile a vydrží tam celý den až k večeru, když iPhoneu začne docházet energie a právě tahle powerbanka a její kapacita vás postrčí směrem k večeru a to tak, že ten iPhone přežije. No a to nejzajímavější od Lights jsem si nechal nakonec. Jmenuje se to Pro Presenter Stylus Pen a je to na první pohled obyčejné pero, ale opravdu jenom na první pohled. Opravdu psací pero to je. Už na druhý pohled si všimněte téhle trojice tlačítek. Tahle dvě slouží pro posouvání prezentace, protože to je přece presenter. A tady to třetí tlačítko to spouští laser červený. Takže když už pustíte tu prezentaci, tak si takhle můžete do ní ukazovat. No a vtípek se skrývá i v tom víčku. Tohle to totiž není jenom obyčejný klip pro připnutí toho pera na košili, ale je to USBčko. Není to paměť, jak jsem si původně i já myslel, ale je to právě protějšek k tomu peru, abyste mohli bezdrátově ovládat tu prezentaci. Je to plug and play, nepotřebuje to žádnou instalaci, takže sledujte, jak to funguje. Do počítače jsem nic neinstaloval, takhle to připojím, chviličku se to spáruje a už byste tady na pozadí měli vidět, že mi tam přecvakává prezentace. No a protože tady mám i ten laser, tak si do té prezentace můžu takhle i ukazovat. A ještě vám ukážu poslední feature, protože je to Stylus Pen, jestli jste dobře poslouchali. Takže když takhle zaberu za ten hrot, tak můžu to otočit tím psacím dílem dovnitř a tady mám měkký hrot stylusu a abyste viděli, že to funguje, tak tady ještě někde sáhnu po telefonu a mohu to samozřejmě takhle odemknout. Takže tolik vychytávka a docela pěkný gadget, který mě překvapil seznamem svých funkcí, které se jmenuje Pro Presenter Stylus Pen. Na českém trhu určitě nekupujte v prvním e-shopu, na který narazíte, protože ceny se hodně liší, ale myslím, že klesají až někam k 1600, což už je za tenhle docela zajímavý gadgetek, docela pěkná cena. Já vám děkuji za pozornost, tohle je celý dnešní týden mobilně a příští týden už se uvidíme v klasické sestavě s Honzou Láskou. Na viděnou.